Ahoj, pět se hlásí doktor Z s dalším dílem z Editou World Warhammer 3 a z National Flash prologu. Prolog jako upřímně mě překvapil v mnoha ohledech a tím je jednak, jak je to relativně hezky vysvětlený a jednak, že je to docela dlouhý. Ano, this is tedious. Relativně jako dlouhý je fajn, ale taky to je takový už... Zdlouhavé, samozřejmě takhle, ono se to dá, já do toho moc kecám, že ono, když to hrajete sami, a když bych to hrál sám, a když zrovna jakoby nekomentuju, tak si tady proklikávám kola, tak ono to jde rychle. Ale je to takový, co je tohle z toho zbroj, a tak ničemu. Tak je to takový, možná příliš zbytečně dlouhý asi. Nebo je tam spousta jenom odklikávání, odklikávání a těch různých jakoby různých očekání, jo? Když jenom doplňujete, čekáte, nic neděláte a tak dále. Ha, už tady furt získává ten vykřičník, to oni mají... Dobrý, tady zmizel, ale tady ten vykřičník tady je dostupně, jo, jakože je dostupnější, zácnější předmět. A kouzelný předmět, já mám dostupnější tenhle, dobrá, no jenže to je... Že je nezlomný. OK. Otázka je lepší, jestli dát nezlomnost. Víš, oni ty kyselské jednotky jsou poměrně, co se morálky týče, nic moc. Tak možná bude lepší tohle. Mně se líbilo, že zbuzuje strach a zbuzuje hrůzu ona. Ale oni ty jejich hrdinové taky nejsou zrovna nejsilnější. Tak já tady počkám ještě kolo jedno. Doplníme tady derviše. Jízdu a pěchota je potřeba trošku doplnit. A jo, takže to je takhle to. Máme ještě něco na práci tady. Tady jako zase na druhou stranu je fajn, že se tady dá dělat spousta věcí. Můžete tady dělat, zabírat všemožný ty sídla. Já nevím, jestli to je potřeba, jako nezbytně nutně třeba. Já šetřím prachy, já bych chtěl pošetřit prachy, takže to uděláme, zautočíme na krvavý sněm. Posádka nic moc, sam snad brzo dostaneme. Jak se mám dostat sem? Jo, přes tohle možná, jo, sem, ok. Dobrá, a to bude třetí bůh, to je cínč, a pak ještě zbývá Nurgle asi. Ten nás čeká možná někde. Ok. Menší armádu, která se snažila proklouznout, jsme přepadli, tak to je paráda. Přepadení jsou super. Proč bojujeme takhle přepadení? A? Přepadení má být jinak. Ok. Přepadení je v podstatě, že... Nepřátelští vojáci jdou takhle jako v řadě za sebou, taková kolona, řekněme, a vy na ně můžete zaútočit z boku. A strašně blízko jste a v podstatě v té trojce to přepadení funguje tak nějak divně, já nevím. Většina bitev, co se mi podařilo přepadení, tak ty jednotky utíkaly, jako opravdu zdrhaly. Ve dvojce přepadení vždycky ty jednotky se snažily nepřátelský bránit a snažili se bojovat. Tady v naprosté většině případů ty jednotky utíkají. Jednou se mi teda poštěstilo, že jsme nějak jako bojovali, ale i tak prostě je to v naprosté většině případů jenom jakože utíkají, což je zvláštní. No. Okay. Postup na vyšší úroveň, stavba dokončena. Tak já se zase vrátím do města, protože... A ne, máme doplněno, ok, zajímavý. Dáme bodíky, rozdáme a bude hotovo. Máme dva bodíky, super. Okay. Can you not hear it? The howling, the screaming. Is there no other way? Ne, jinudy jít nejde, bratře. Don't be a fool, Garrick. Do I not hear Urson's voice? Does he not guide me? Oh. Bráchové se rozhádají. Tak já se tady dohodím do přepadu a budeme doufat, že Kalalona rozkolštváče vylákáme, uvidíme. Já furt nemám splněný tenhle úkol, já nechápu, co dělám špatně, nebo co je. Zautoč na nepřátelské sídlo, armádu nebo hrdinu, některou ze schopností tvé ledové pany. No, ledovou panu mám. To je tahle, to jsem už zaútočil, zabil jsem hrdinu, zaútočil jsem i na armádu a nikdy se mi ten úkol nesplnil. Tak já nevím, jestli dělám něco špatně, anebo jestli to je prostě nějaký bug zase.
Já jsem si tady doverboval armádu trošku ještě, tu druhou, tak máme nějaký tady věci, tady je nějaký kanon, nebo co to je. Obléhací artilérie, malý grom, tak uvidíme, jaký to bude. Přesunul jsem si to sem, protože on tady sedí s tou armádou, nikam se s ní nehne, je tam posádka relativně solidní, tak by to chtělo mít víc jednotek tam. Zabijeme tady tohohle šmejda, nebo pokusíme se, 71%, to není tak hrozný. A ok, podařilo se, dobrý, ten je mrtvej. To znamená, my vyjdeme sem, budeme doufat, že nemá bleskový úder. Útok, těsné vítězství, já začnu tady tohle a budeme pokračovat v obléhání. To sídlo vypadá jak, jestli se nám to načte někdy nějak. Mapy vždycky trvají dlouho, on tady má jenom ty kornovy krvelační plus nějaký masopsy. Ty vole, kde vzal tohle, počkej, to je posádka, je to ten novej, ten, jo. OK, jo, taky relativně klasický sídlo asi. Dobrá, pokračuje v obléhání, jedno kolo třeba, on může jít do protiútoku vůči nám, tak uvidíme, jak se mu bude dařit, proč já mám postavení táborové, dáme normální postavení, to tam zůstalo. Zvláštní, ty postavení se tady chovají trošku jinak, nebo možná jestli u Kyslevu se chovají trošku jinak. Jo, útočí na mě. To bude zajímavé. Máme posily. No, tak to si zabojujeme, no. Tak to si zabojujeme. Těsné vítězství by bylo. Bez ztrát. To by bylo krásný. Jako já bych to za normálních okolností asi upřímně řešil automaticky. Tady není důvod to bojovat. Pač o nic nepřijdeme. A dobijeme, vyhrajeme. Jo, to je taková ta dvousečnost těch automatických řešeních, kdy... Počkej, proč nám jdou posily? Wow! Proč je... Proč... What? Cože? Proč? OK. Ano, chápu. To mi říkáš brzo. Proč moje posily jdou jemu dozad a jeho posily jdou mě dozad, když já jsem stál vedle sebe u toho sídla? Protože obvykle to, jak postavíte toho svého, třeba tu armádu, která vás posiluje na té hlavní mapě, tak jo, to ovlivní, kde se objeví tady. No, my ale útočíme na tu malou armádu, že jo? Takže to znamená, že my potřebujeme se postavit tady tomuhle. Jenže ono to přijde až za nějaký čas, 2 minuty. Jo, ono to tady je vidět. A to je změna oproti dvojce. Vy ve dvojce jste neviděli. Vlastně by ty posily, vy jste si to museli pamatovat, jo, kdo co, s kým přijde jako posila. A když jich bylo víc těch posil na jednom bitevním poli, tak to bylo hodně blbý, no. Tak pak jste nevěděli, kdo je kdo, protože tady byla jenom tahle značka a nic, jako. A teď vlastně udělali i to, že je tady ten časový limit na to. Takže tady přijde spousta krvelačných, tady by to chtělo dát hodně střelců. A tady je ta menší armáda a nám tady přijde tohle. No já s tímhle, co je tady, jsem asi schopen to zničit, to, co on má. Teď si říkám, jestli s tímhle, co máme tady, se prostě nepostavit rovnou do čela tomuhle. Jenže mě tohle přijde taky až za 2 minuty. Takže my se budeme muset střetnout tady. OK, my se budeme muset tady střetnout. Vás slabochy dáme do zádu. Defenders of Kislev! Elementála dáme sem. Tohle jsme si ještě neprohlídli, ten vypadá docela zajímavě. Holy moly! Wow! Ten vypadá super, krásný model. Holy shit. To je paráda. No a pošleme pěchotu dopředu, že jo, samozřejmě jako. A jak to tak bejvá? Co je tohle za jednotky? Vás pošleme dozadu. Vás pošleme dopředu. S tím, že vás teda jako prostřídáme a to máme na takový jako... Na střídačku. No, já si to tady nějak upravím a uvidíme. Bitva může začít. Přesuňme se. Posily přijdou za 2 minuty nám také, tak se musíme spojit. Ty bys měl chlapečku trošku zbrzdit. Já vím, že jsi hr, ale mladej. Ty taky zbrzdi. Jak máte ty medvědy? Ty vole, ty jsou masakrózní. Jsou sekerou. Je škoda, že nemáme, že v tom příběhu je tam ten Garrick. A že ho jakoby v boji nemáme.
A je škoda trošku možná. Jsme na dostřel. Když to zrychlíme trošku. Nejsme, ok. Tak už střílíme. Díky, Gariku. Nejseš ani v bitvě, tak mi přestaň tady radit, co mám dělat. můžeme seslat už nějaký čáry máry? No, můžeme. Jo, jenže ty furt nejsou. Ty furt nejsou v dosahu. To by mohlo stačit asi? To by mohlo stačit, takže se přesuňme. Ty jsou v dosahu, dobrý. Taky přesuneme trošku dopředu. Taky palte. S tebou tam sešleme. Tohle kouzlo. S tebou, počkej, to jsem ti poslal do zádu moc. A s váma půjdeme tam a zbytek nebudeme vyčerpávat zbytečně moc. Tady by to z větší části měli asi rozstřílet střelci. A medvěd je docela pomalej, tyjo. 48 jenom, ok. Před. Ty zabij toho jejich šmejda. Máš něco na podporu. Yes, jdeme. Ten medvěd je. A tady se prosím pěkně dostáváme k jednomu z největších problémů, Total War Warhammer 3. A možná i dva, ale tam to nebylo tak jako zjevný, trojka je v tom úplně příšerná. Vydáte příkaz medvědovi, aby útočil na regiment nepřátelský. Ten regiment v době příkazu byl zde. Jenže mezi tím, než ten medvěd tam dojde, ten regiment se přesunul sem. Logicky byste očekávali, že ten medvěd bude tak a tak, ale že bude prostě tou nejkratší možnou cestou za tím nepřítelem. Ne, on jde na původní místo, kde byl ten regiment nepřátelský v době rozkazu a pak hledá novou cestu. Boha jeho. Když si vybavím, že lidi magazíny a recenzenti dávají téhle hře 9 z 10, 10 z 10, tak to já upřímně jako nejsem schopen pochopit, kde taková hodnocení, jak na taková hodnocení přišly. To nejsem, to fakt ne, nevím. Nevím upřímně, ale jo. Ach jo. Ježiš, on je tady furt. Oni si přestali bojovat a... Oh my god, já myslím, že ho zabili. Dělej. Já jsem se chtěl otočit, ale... Ok, jak se otočíme na teďka tady? To bude docela problém. Jsem to chtěl celý otočit, označit a otočit kolem dokola. O 180 stupňů. Ale... uděláme asi ručně takhle. Musíme zbrzdit. Ta pěchota, ježiš, to je ten jejich hrdina tam nějakej. Yuri, byl by fajn, kdyby si zabil tohohle šmejda už. Přestal se tady s ním hrát. A zabil ho. Jízdo. Posuňte se. Thank you.
Zautočte! A zpět. Před! Nás trošku tady načapali. Ta jízda musí vypadnout. Už je zdržela dost. Teď tam musí nastoupit pěchota. Nemám tu čarodějnici, já si to zpomalím. Ty vole, my musíme dopředu. Ona je furt vzadu takhle extrémně. Ta jízda je tam oplíč hra. Jízda, stop! Oh no. Palte všem, co máte! Medvěd a Garrick tady bojujou. Pal. Kopíníci vpřed. Vy jste otočený furt dozadu. Ty krám. Vpřed. Máme tu něco ještě, tady ne. Jak vypadá to dělo? To je tažený medvědama. Jeden borec ho, dva borci ho vládaj. Wow. OK. Naše velká armáda postupuje tudy. Co je to lenco za jednotku? To jsou střelci. Střelci! Před střelci! Zautočte na tohle. Do boje! Hrdino! Kde máme tu ledovou pánu? Ta jízda se stáhla už? Stáhněte se úplně jízdo. Výborně, mrazivé kouzlo, podpořte je, podpořte ty chlapce v tom boji. Tak, a rovnou tam hodí tohle. Tam jich je spousta. Jesus. Palte dál. Nezlobnost. Ne, pauzu. Vpřed. Kopíníci do boje. Ty taky do boje, tam jsou splozenci. Palte na ně, soustřeďte palbu, soustředěná palba, jedině soustředěná palba je může porazit. Vyberte regiment. Ne, vy bojujte dál, vy zautočte na tohle křídlo. Ježišmarja. Počkej, co to je? Proč mi to útočí na tyhle, když ten... Ale ty kouzla jsou super. Zruš to, můžu to zrušit? Ty vole, to je stupidní. OK, dobrý. Vyútočte na ně. Víte, a proto tyhle věci řešíte automaticky. Ne, ale zůstaň tady. A nechci, aby se hejbala moc. Proslulá jízda vpřed! Dozadu! Škoda, že nejde zadat pohyb a... pohyb a útok. Ježišmarja, mi tady umírá. Stává na frak trošku. Méďo. OK, pěchota vpřed. A to není pěchota, to jsou střelci. A tady vadí. Střelci taky vpřed. Před, všichni vpřed. Ježiš, tady mi vybíjejí tyhle ty. Tady mi vybili asi už jízdu. Palte na ně. Pojďte podpořit tady vedením. Tak. Zautočím hle. Pojďte se přesunout.
What the fuck? Proč je to červený, když se mají přesouvat? Proč je to červený, když se mají přesouvat? Jaj. No. No tohle kouzlo je tak brutálně nepřesný, že nevím, kam to sesílám, takže to radši posílat nebudu. Tak, jsme vyhráli, hurá. Byly určitě zbytečné ztráty. Tady nezapojené jednotky, ale tam už je takový bordel, že tam nemá smysl něco posílat jako dál, že jo. Tak, pojďte je pomlátit ještě. Protože oni útočí na nás, takže pravděpodobně nějaký zbydou. Jo, to jsou válečníci vlastně do chaosu tam. On tam měl nějaký regimenty, to je pravda, to je pravda. Je zajímavý, jak ten Kislev má spoustu těch jakoby střeleckých jednotek. No, v podstatě všichni jsou téměř střelecký. A v tom bojiště, jak já za něj jako moc nehraju, a já hraju jenom víceméně tady. A budete střílet, nebo co děláte? Wow, ta střelba je účinnější než ten boj zblízka. Tak. Jak mají vlastně všechny jednotky víceméně střelecké a já za ně nehraju, tak úplně nemám tak nějak jako povědomí o tom, OK, tohle je dobrá střelecká jednotka, tohle je špatná střelecká jednotka, tohle jednotku lepší přepnout na blízko, tuhle lepší nechat na střelbu a tak dále. Takže v tom boji je to takový chaos, já vidím střeleckou jednotku a chci ji nechat přepnutou na střelbu, že jo, protože střelci jsou přece jenom dobří. A kolikrát je to ale lepší to přepnout na blízko a útočit si ho na blízko, že jo. Protože nakonec ve výsledku, kdy tam nikdo na blízko nebojuje, protože všichni střílejí, no tak. Jo, já myslím, že mají pušky. Jo, tyhle mají pušky. Mají moje pušky, takový sekero pušky. OK, tak to byly asi zase ty jelenský nějací bojovníci normální, co to bylo? Jo, ty kosaři to byly, OK. Hezký, krásný, super bitva, těsné vítězství. Ztráty jsme měli, asi mi něco vymlátili, bohužel. Pravděpodobně ty derviše na 9, ty vole. To je vždycky, medvěd málem zemřel, jajks. Ty vždycky v těch bitvách jako člověk přijde o 9 regiment, který je ale nejslabší regiment, že jo? Tak k čemu mi to je? No, tak proto by se to mělo dělat automaticky tohle. Kdybych to hrál, tak si to asi vrátím, načtu, hodím tam automatiku, čau. Proč ten mu je tady? Vzadu, i když měl být na hranici toho sídla. A? Protože byl jako posila. Teď se tam přesunul, tam teleportoval schopný ochránce. Dobrý, my to ještě stejně musíme dobít, no, to je ten problém. Takže já tady musím pospojovat nějaký jednotky asi, boom. A pak naverbujeme nějaký jednotky taky. To má 3 body, ty krenco. Ursan, bless me. Jo, ona ještě taky měla vlastně ta jeho. Počkej, ty nemáš, ale. Papa, co ty tam máš? No a ten zbytek, to dobytí toho zídla uděláme automaticky, evidentně žádný ztráty mi nehrozí, když medvěd nebo Yuri je na tom hodně špatně, pár regimentů taky, ale dobrý. Zemřou, hezký. Obsazíme sídlo, krvavý sněm obsazen. Hezké. Velení všechna voje. Já nevím, jak fungují tady ty budovy, jestli se to jako duplikuje nebo neduplikuje, nebo jestli se to sčítá, jo, tady máme ty obrany. Různý plus útok, obrana, blablabla. Jestli to jakoby se přidává k tomu, nebo nepřidává. Bylo by teďka dobrý vidět. Kde mám? Nemám. Lens tu budovu třeba. Lens to. A dáme si prašvůl tu máme. OK, prašvůl tu máme. Růst by tady byl asi dobrý a to tady roste trošičku. Tak, krásný.
Tady můžeme udělat tohle jako velení, že ať nám leze nahoru. Můžeme ještě verbovat. Já už tady mám naplno, tak to je dobrý. Je v pohodě, ale tady třeba doplníme nějakou armádu. Tu jízdu tady já nemám vůbec vlastně, že jo. Dva regimenty tady mám jízdy, plus sáně, plus medvěda. To je dobrý, dva regimenty jízdy, tak nějak stačí asi. Pro tebe bych tady mohl hodit ještě carskou stráž dvakrát, těžší pěchotu. To bychom tam možná mohli doplnit i pro něho. Jezdce dalšího. Další dva jezdce. A to je už docela drahý. Necháme to takhle. Dobrá. S tebou se půjdeme podívat dál, jestli tady někde, tak můžeme zabít tyhle ty joudy. Nějaký operace udělat, a pak se přesunout sem. Už se dostáváme někam. Ajajaj. Oh no. Belakor? Nebo kdo to je, co to je? The skies rained with blood as a greater demon of Khorne emerged from the screaming chasm. Great wings carried it over the edge, and the ground shook as the bloodthirster landed beside me. Skulls dropped from the sky. Each one screamed in agony as they fell into the chasm, forming a bridge. My brother approached. Loyal again. He trusted me when others would not. Protected me when others could not. He feared the demon. Zabij Gerika? Oh. Zaplaceno krví. My brother's lifeless body fell to the ground. The bloodthirster roared as he threw Gerik's screaming skull onto the bridge. I crossed the chasm. The demon beside me. My army wavered, yet followed, fearing my wrath. Okay. Do boje, jdeme na ně! Démon nám pomohl, jo? Tak jo, co tam bude druhá armáda? Bude se mnou následovat? Jako do těchhle třech úkolových bitev posily nemůžou, takže... Takže asi ne, ale... Jo no, pošleme ho sem. Dobrá, tak jdeme na tohle. Já nevím, jestli na to máme čas, asi úplně ne, ale tak ukáže se, uvidí se. To nějaká velká bitva asi. Automaticky to dělat nemůžeme. Ale že s náma bude bojovat démon. Oh, za 4 vteřiny. Dobrá, tak jo, jdeme na to. On tam má mamuty, holy shit. Kurtý mamut. Kurncova horda. Kurns. Once a boyar of Dervingard, now a warlord of chaos. Marshals an alliance of tribes dedicated to the dark powers. They will stop at nothing to prevent me from taking the Howling Citadel. The chaos forces surround us. No, ty se taky asi nezastavíš. Úplně před ničím ani před zabitím svého bratra. Byl to jeho bratr jako bratr nebo jako jenom jakože bratr ve zbraní? Yeah! Ice Crown. Yeah! Wrath of the Lich King. Já teda očekávám od někač, že přijdou mega posily, protože tohle je slabota. Greater demon at my side. I will show them all how to wield true power. Kámo. Ti trošku jebe, ale dobře. Tak. Posila přijde odsaď. Útočí na nás nebo na nás neútočí? My útočíme, že jo, bohužel. Musíme se dostat k portálu Citadele, zabijte všechny, kteří nám stojí v cestě. Zabijte všechny. Máme démona. Ale ty musíš jít dopředu, kámo. Čarodějnice taky půjde dopředu. Co je tohle? Co to je to naše artilérie? A démon bude kroužit nad našimi jednotkami. Tak, oni na nás budou určitě útočit z... Tyhle, jako asi ze zádu bych to viděl, že přijdu. Hele, tady ten most, to je super. To je hezky udělaný.
A je dobrý, že tohle je fajn, že můžete vystoupat takhle nahoru. A rozhlídnout se po té mapě. To je hezký. A dobrý, to se jim povedlo. Tak jo, tak jdeme. Něco se tady... Přetazky síly, posily. Uzavřelo mnoho paktů se smrtelníky démony. Rychle se šikujte se. A jasně z boku, že jdou. To víš, že jo? Takže jdou na nás fakt jako takhle z boku, okej. Okay, takže pojďme sem. Pojďme sem. Jdou i zprava? Nejdou zprava, to půjdou příště asi tady odsaď, že jo. Tak, my tu máme medvěda, medvěde ty bys mohl zdrhnout. Proč má medvěd pohyb? Tak malej, tyjo. Kolik máme toho magického? Jenom 35 jsou rezervy? Okej, okay. Jak je silný ten démon? 9500. A co, jak se to jmenuje? Vznešený krvežíznivec, okej. Okay. Jízda zautočí na ty psy. Tady máme dvě proslulé jednotky. To jsou strelci. Strelci strelajty. Pá, útok. Asi útok na blízko, nic jiného nám nezbývá. Před. Posilte je. Zautočte. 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 Ty přestaň střílet, děkuju. Šetříme, protože na téhle straně ano, přesně jak jsem čekal. Před. Co to jsou, skaveni? Ne, to jsou ty malí šmejdi, okej. Okay. Otoč se, abys byl čelem. Tak, tady jsme je zmasakrovali. Jízda vpřed. Vy... Oni zdrhají? Kde jsme? Tady, tady jsme. Vy se znovu sformujte. Plobom. Vy sformovat, děkuji, sem. Střelci pálí, střelci palte, palte, palte. Jízda by mohla... Tady je strašně blbě sešikovaná mezi těma... Mezi těma... pěšákama, tak by mohli jít před trošku. Palte na ně. Už nemáme manu, musíme čekat, až se nám doplní trošku. O tyhle se postarají asi střelci převážně. Vypalte na ně. Vy se přesunete dopředu. Ty lítací šmejde, ty bys mohli tam dělat paseku. Vlastní jednotky šetříme trošku. To ne, necháme si manu. Stáhněte se. Tam mohl sám udělat paseku velkou. Jeden nás útočí. Ježíš Maria zezadu, jsem si toho nevšiml. Oh my god, oh my god. Ne, střelci, otočit, to jsou letecký. Oh, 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 oh. Oh. Ústup. Před. Sáně, dobrý, sáně to tam zvládnou nějak. Tady člověk se musí furt ohlížet, ty bláho. Už na nás jdou? Jo, oni už na nás jdou, wow. Proč ten... Proč je tady? Uh-oh, co zas? Kde zas?
Vy vpřed. Co to jsou? Tohle jsou střelci. OK. Udržujte linii. Dobrý. Nesem, vy sem. Nestahujte se tak daleko. Ještě někde, někdo na nás jde. Sformujte se, jízda. Musí nás na křídla. A už se blížej, už se blížej, už jsou tady, už jsou tady. Před. Ne, vy musíte tady ty vole, okej. Démon a... Ty musí zautočit na ně. Vysejměte tohle, vypalte na ně. Vypalte na ně. Holy shit. Počkejte. Máme tady. Ježi, oni se zase sformovali do řady, ty vole. Boha jeho, jízdo, neštvěte mě normálně. Ta jízda mi začíná. Vy přepněte na střelbu, palte na ně, tohle to je co? Tohle to jsou střelci. Proč jste boha jeho byli přepnutý, vypalte na ně. Vypalte na ně. Tak, jdeme dál. Naše Frost Maiden. Koho podpoříme v boji na blízko. Pravděpodobně tenhle regiment. Dáme nezlomnou. Sem. Garrick dá tohle. Démon dá tohle a tohle. Garrick dá tohle a tohle. A to dáme sem. Pana tam schytává o to. Hele, ten Garrick se zasekl tady zase normálně. To je výborný. Já jsem mu dal útoč na něho. A ne. Dobrá. Jízda jako vždy k ničemu. Mě strašně vadí ta jízda, jak ona začne měnit to svoje rozestavení. Protože třeba není místo na mapě, tak se z nějakého většího rozestavení stává najednou jako zástupy nebo řada po čtyřech. Což je strašně pitomý, že jo? A pak totiž jaksi, oni už vystřídali munici. Okay. A pak totiž ta jednotka boje ve strašně malém jakoby počtu v té čelní linii, což je dost pitomý, takže. Vyhlaďte veškerý život. Jo, to je dobrý spojenec. Zrádce byl zabit, jeho následníci prchají, najdi mi synu Kisleva. Oh, musíme dovnitř, okej. Okay. Dobrá, tak, okej, okay. Cutscene. Konec začátku, tak jsme asi dohráli prolog. Já myslím, že budou 4 bitvy tam, oni jsou 3, okej, okay, dobrý. The Howling Citadel was mine. Much had been sacrificed. I feel no remorse. Only power.
through this portal lies my god. I am ready. Hluboko v říši chaosu. You have traveled far, my protege. Look how strong you have become. Who are you? Come out from the shadow. I am the shadow. Oh. Velikor. Where is Orson? Yes. The god who abandoned Kislev. Lies. He led me here. My voice led you here. I spoke as Orson. Answered when he would not. What deception is this? Your fate has been guided by my hand. Skaldan Kurns, your brother, placed in your way by me. Stones to sharpen you. Why? Because gods are selfish. They will betray you as they betrayed me. I have freed you from their burden. What I did for Orson. You did it for yourself. Took what your heart desired. Look how you've reveled in your dark baptism. Where is he? Let me show you what you hold so dear. Tell me, what do you see? Weakness. A beast unworthy of my faith, of the blood spilt in his name, the reason Kislev suffers. Yuri, son of Kislev, Velikor uses you for his own gain. End this misery. Free me. You can be greater than Orson. Save Kislev. Take his power. Take his. Not die here. Gods of chaos, I lie here broken, failed by my god, cast out by Velikor. I have tasted but a morsel of your power. Look at what I have achieved. Let me feast upon it. Kislev will be mine, and together we will serve you. Bestow me with your terrible grace. Tož dobrý to příběh. Tož dobře to čistí. Pokračovat. Hej, dohráli jsme to. OK, cool. Tak jo. To bylo... Už pokračoval s toho?
To bylo zajímavý, to bylo rozhodně zajímavý, rozhodně super, že něco takového udělali. Jednak to funguje jako tutorial, jednak to funguje jako nějaký příběh, příběhový úvod, jo, prolog do toho, do té kampaně, kde ten příběh jako je nějaký, ale není nějak dominantní. Ale vlastně vám to říká, co děláte vlastně, nebo co se děje s tím světem, řekněme. Tak plus případně, co je zač ten princ démonů v té hlavní kampani, že jo, to je ten Yuri. A jo, kampaň byla dobrá, prolog byl fajn, jen tam jsou prostě nějaký chyby, bugy, nevím, co to bylo s tou ledovou panou, měl jsem provést akci, provedl jsem ji několikrát úspěšně a nic se nestalo, úkol nesplněn, nevím. Jinak nic zásadního asi všim blbě nebylo, za mě dobrý. Fakt jsem, jak jsem říkal na začátku, kdyby se strašně líbilo, kdyby opravdu ten Total War Warhammer, a to už se jako asi nepodaří, nebo takhle, mám takovou představu, že by se to mohlo podařit, ale že by byla kampaň prostě v Total War Warhammer 3, čistě jako příběhová, něco jako tohle bylo, nechtěl by to trošku si pohrát s tím, jakoby s tím hraním na té hlavní, na té velké mapě, tam tady to bylo takový relativně jako jednoduchý, ale to bylo asi z hlediska toho, že to je částečně tutoriál, a některé věci mi přišly, že tam fungují jinak, nevím, a takže vytvořit nějakou kampaň, jakoby fakt propracovanou příběhovou, kde i třeba by se dalo udělat jako rozhodování nějaký, který by měl vliv na ten výsledek pak závěrečnej, řekněme. A to bych si dokázal představit. Bohužel je to třetí díl, takže jako čtvrtýho dílu se pravděpodobně nedočkáme. Oni chtěli udělat trilogii, trilogie je hotová, tak možná někdy v budoucnu, Bůh ví kdy, bychom se dostali dalšího, třeba nějakého Total War, Warhammer Age of Sigmar, nebo asi něco takového, nevím. Ale čtvrtý díl asi bych neočekával. Co ale si říkám, že by šlo technicky za to udělat, je DLCčko s takovou kampaní. To by šlo, jako to bych si dokázal i představit, že by se mohlo stát. No. Ale jestli se to stane, nevím, uvidíme. Pokud jo, tak si to zahrajeme. Ale z tohohle prologu to bude všechno. My pokračujeme dál v kampani právě za Prince Démonů. Na streamech, když se zase dostaneme k tomu Warhammeru, tak budeme pokračovat v Ogří kampani. Ta je trošku blbě rozjetá, no tak uvidím, kam se dostanu. Pravděpodobně nedaleko, ale uvidíme. A jo, třeba si pak zahrajeme za další nějaký národy. Minimálně třeba až odemknou Mortal Empire kampaň z prologu, ale tady je to všechno z tyhle minisérie, řekněme, série, jsem to natahoval. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle série, tahle videa, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.